da pam para que tu veterran veterran andro mai gon adio der king ki da pam para que tu veterran veterran faster than my ballet adio der king ki da pam para que tu veterran veterran. Tak asi to můžeme zapušovat hnedka a dát si nákup. S tím, že máme flash ze Zoe, tak si to načasujeme. Paráda. Takže víme, že máme teďka 5 minut na to jí zabíjet v podstatě furt dokola, s tím, že máme flash. A jsme tím pádem trochu vysmátí. Uděláme itemizaci s Doranem, protože nebudu kupovat Tiamat a pojedeme nový build, který jsem chtěl vyzkoušet a který jsem viděl, že hrál Faker i dneska, takže to není úplný nesmysl, co jsem si myslel, že bude silný. To, že postavíme Blade of the Ruined King jako první item ještě předtím, než koupíme Trinity Force. A budeme mít obrovský lifesteal a budeme mít obrovský damage, protože Blade of the Ruined King je buffnutý pro mílíčka. Se nemyslím, že bude fungovat dobře? Jo, všel, že je to bait. Tak to bait, je to bait. Haha, jsem básník. Rapový album incoming. Dynamo Kanona. V podstatě už tenhle ten moment úplně žere hlínu, jako. Pro něj je tohle to naprostá tragédie, co se teďka děje. Tak. Viděl jsem, jak mysnul a bublinu, jak jsem neváhal ani vteřinu a rovnou jsem ji naflešoval na palici. Sebereme easy kill. Tak, jsem věděl, že už neprojde, chtěl jsem vzít aspoň ten kanon, měl jsem ho vzít Včkem, moje chyba. That was free kill, jo, určitě. Gragas s flashem, který by zdiveoval, by byl 100% free kill. Máš naprostou pravdu, kamaráde, až na to, že ne. Are you sure about that? Jo, počkej, on na mě flashnu. Oh, shit. sorry. nevadí. Tvoje peníze budou použity na nákup nesmyslných věcí pro nesmyslné účely. Kde je tady první drop pro Zoe, neměla moc štěstí na dropy. Obličej se slzami smíchu, smíchy na podlaze, vzdušný polivek bílý, usmívající se obličej se smějícíma se očima, mrkající obličej, přemýšlející obličej křičící strachem, úplně k obličejem, no s obličejem měsíc, v poslední čtvrti s obličejem, půl měsíc s obličejem, slunce s obličejem, kurva je do prdele, boukem klaunský obličej, peníze na obličej, usmívající peníze se na obličej, svatozáří opice vyjadřující, neslyším zlo opice vyjadřující, nemluvím zlo opice vyjadřující, nevidím zlo mimozemšťan, napnutý biceps, pěst mířící doprava, symbol palce nahoru, ruka se symbolem zavolej mi, ďábelské znamení, šťastná osoba zvedající jednu ruku, vodní meloun, broskev, ananas, banán, lile, krajče, hrozny, kivy, rýžový kreker, kopeček, rýže, vařená rýže, zmrzlina v kornoutu, zmrzlina porcovaná, zmrzlina, tabulka, čokolády, bonbon, lízátko, kojenecká láhev, sklenice mléka, láhev s vystřelujícím špuntem, popcorn, sinkající sklenice, půl litr piva, jak se daří. Okej, máme flash. Zase na cooldown. Padá to, že Zoe šla do báze. To zapušujem a jdeme do báze taky. S tím, že teďka zase budeme mít 5 minut na to jí zabíjet furt dokola. Pepego 55, děkuji ti moc za 250 korun. A za lilek, vole, a peníze na tváři, nebo co to tam kurva všechno zaznělo. Obrovský dík, šéf. What the fuck, tank Zoe, co to kurva děláš, kámo? Armguard, okej. Okay. Myslím si, že by měl být v pohodě ten Shen, tak já zkusím... A, není v pohodě, tak já si seberu aspoň kill práva. Víš tady? Gold reset na Zoe, proč ne? Neměla flash, proto mě překvapilo, že sebrala kill, když klad nepoužil ultimátku, ale tak se hold někdy může stát. Okej, sebereme kill. Kill sice nemám já, ale to nevadí. Aha. Dobře? What the fuck? Já jsem chtěl říct, že ten Gragas je asi ožralý, ale v tom je pointa toho hrdiny, takže by to dávalo docela smysl, když to řekneš takhle. Dáme nákup, Zoe má 660 CS, takže takzvaný Nobueno pro ní, není to moc zábava asi, ta linka. A my se nebezpečně rychle blížíme na ten Blade of the Ruined King.
který v tomhletom případě by nebyl tak dobrý jako třeba Vincent, který by byl totálně busted proti tomu, proti čemu hraju. Ale já to chci vyzkoušet, jak ten Blade of the Ruined King je teď silnej na té IRLce. A pak koupím normálně Trinity Force jako druhý item. Nechápu, proč by se někdo dobrovolně vrátil. No, už jsem malinko přehnal. Ale proč ne? Shen už to nestihl. Lol. Jsem doufal, že to zvládneme nějak umlátit, ale bylo to hodně deep ode mě, co si budem. Já jsem hlavně nestihl zabít tu Nami a musel jsem kvůli ní flashnout. Já jsem celou dobu chtěl ještě vyflashovat do bezpečí a využít lifesteal s Conquerorem. Ale to už jsem nezvládl zahrát správně, takže vesměs si za to můžu sám. Nicméně se uvidí na tom furt tragicky, já jsem furt na tom dobře, takže všecko je dobrý, jo. All good, buddy. A hlavně tady s tímhletím buildem teďka můžu klepnout kohokoliv, jako. A já zabiju 1v2 teďka, když je potkám. Učko, vole, jsem mysnul a on mi do toho flashnul. Woo! There we go. Viděl jsi ten lifesteal, kámo? To je úplná sračka. Ten lifesteal teďka na té IRLce je prostě nesmysl, jako. Totální nesmysl. Dobra, můžeme zkusit vyběhnout botsideu. Kouzlo tohohle buildu bude hlavně on hit. To znamená, že úplně vynechám v podstatě Titanic Hydru. Můžu postavit, ale teda Titanic Hydru vynechám 100%. Ravenu z Hydru můžu postavit. Ale víceméně proto kupuješ i ten Doran. Mám strach, že tam intnu a je na mě obrovský shutdown. Tak, teď počkáme pár goldů. Koupíme Guardian Angel, protože jsme hrozně squishy s tím buildem, který máme. Takže stopoče a postupně to dostaneme do toho Guardian Angelu, ať něco vydržíme v těch fightech, ať něco přežijeme, když nebudeme mít zrovna cooldowny. Bych potřeboval hrát sidelinku, ale jelikož mám Ignite, a Shenovi se moc nelíbí. Chodím na tu sideline, tak jdeme asi propušovat mid. Proč nebudem ten inhibitor? Nám se pálí farma, my z toho nic nezískáme, hej, jste ožralí? Oh my god, co dělají ty vole? Pálíme farmu na botlane, proč? Jako, proč? Mohli jsme vzít inhibitor, když je enemy mrtvej. A pak jít klidně pro Heralda, jako, na co potřebujeme Heralda, aby jsme zničili inhibitor, který je... Škoda mluvit. Tak. Tvoje peníze budou použity na nákup nesmyslných věcí. Pepeko za 250 korun, děkuju moc krát. A taky na pivo. Ahoj, jsi má super zemi, streamer a za to si zasloužíš odměnu zubící se obličej se smějícíma se očima andílek Santa Claus, žena jako Santa Claus, strážce, princ, princezna, ženich, nevěsta se závojem, žena raketa, stavební dělník, žena líže, žena hasičský vůz, žena továrna, žena montážní klíč, žena mikroskop, žena letadlo, detektiv, policista, hot dog, hamburger, maso na kosti, drůbeží stehno, tako plněná pita, plitká fánev, špagety, smažený garnát, sushi, miska, nudlí, pahůlky, kopeček, rýže, rýžový krekr, rybí karbanátek se spirálou, koláčky, moči na špejli, narozeninový dort, puding, hrnek medu, sklenice šampaňského, láhev s vystřelujícím špuntem, sklenka na víno, prostírání, tropický drink, sklenka na koktejl, sklenice, whisky, prskavka, ohnostroj, zabalený dárek, tuha, balónek, narozeninový dort, vystřelovač, konfet, zlatá medaile, zlatá sportovní medaile, výkal, opice vyjadřující, nevidím zlo, opice vyjadřující, neslyším zlo, opice vyjadřující, nemluvím zlo, zubící se kočičí hlava se smějícíma se očima, kočičí hlava se slzami smíchu, usmívající se zamilovaná kočka, kočičí hlava s úš klepkem, kurva! Kočičí hlava se zavřenýma očima, vyčerpaná kočičí. Kde jsem vzal ten Lucian, by the way? Okej, tohle bylo fakt kurevsky těsný, jako fakt hodně kurevsky těsný. Já jsem měl utíkat pryč jenom. A mám takový pocit, že náš Lucian ještě nedal ani jeden right click jako v té laře. On byl na sidelince a zemřel někde mezi tím. Ani nevím kde upřímně, ani nevím proč jako. Ok, good. Jsem rád, že stavím tady tenhle ten build, protože musím dávat fakt, jsem jediný attack damage, který máme. Máme tanka na top lane a máme AP, že jo, supporta a AP junglera a marksman prostě je literally úplně zero.
nehraje vůbec jako kdyby nic. To znamená, že přemýšlím, že bych koupil ještě Black Cleaver, že pojedem ten Black Cleaver Triforce build a asi to udělám, ty vole. Pojďme na to, pojďme. Down the Heathrow, DP and me, bro. About to hit the club and turn the shoot to a freak show. Look through the peephole, everybody geeks, yo. Need a good girl with an extreme need. See six midgets that be fighting, juggling. Maybe it's just me, cause my mind is struggling. Babes, boyfriend is acting like a clown. Know what's going down every time that we are down. Take a look through the peephole, yo. Everybody's getting geek, bro. Stop the hate and let them neeks know that we turn the club into a freak show. Turn the club to a freak show. Turn the club to a freak show. Turn the club, yo, we turn the club to freak.